Chrám svatého Augustina se ve Valticích stal místem, kde se hudba snoubila s historií, duchovnem i emocemi. Předposlední koncert Lednicko-Valtického hudebního festivalu byl věnován uměleckému dědictví řádu Milosrdných bratří a unikátní valtické hudební sbírce. Řád Milosrdných bratří má ve Valticích hluboké kořeny. Bratr Martin Macek nám přiblížil duchovní rozměr tohoto místa a význam hudby v životě řádu, který po staletí pečuje nejen o tělo, ale i o duši člověka. Jak se vám líbil dnešní koncert, co na něj říkáte? Byl nádherný a jsem poctěn a rád, že v kostele svatého Augustina, našem řádovém kostele, právě zazněly díla Milosrdných bratří. Každá kostelní a církevní stavba je vlastně i kulturní svatostánek. Není to jenom liturgický prostor, a myslím si, to, co Lednicko-Valtický festival nabízí, patří do kostela. Je potřeba konzultovat s vámi dramaturgii právě těch koncertů? Ano, chceme mít přehled nad tím, co se v našich kostelích, jsou církevní stavby, tak co se tam bude odehrávat. A musím říct, že ne každá i možná muzika se tam hodí. Vystoupil soubor Hypochondria Ensemble, který se specializuje na autentickou interpretaci staré hudby. 7 vybraných skladeb zaznělo v duchu 17. až 18. století s věrností, pokorou a srdcem, které rozumí barokní kráse. Autentické provedení staré hudby si vyžaduje nejen znalost, ale i pokoru. Umělecký vedoucí souboru nám prozradil, jaké je to znovu oživit zapomenuté skladby z valtické sbírky a přenést jejich ducha do současnosti. Se snažíme objevovat vlastně hudbu převážně 18. století a podle té hudby, kterou zrovna studujeme, tak se mění i obsazení. A když jste zakládali tento sbor, mysleli jste si, že to bude fungovat tak, jak to funguje teď? Nebo jste měli něco jiného v repertoáru? Ne, zakládali jsme ho s tím, že to bude fungovat přibližně, jako jsme hráli dneska. Jak se vám právě tato hudba v dnešním prostředí hrála? Myslím, že velmi dobře a je to také tím, že ta hudba do tohoto prostoru patří. Tady pravděpodobně zněla řada, asi 2 nebo možná 3 ty skladby tady vlastně jsou ze zdejšího archivu Milosrdných bratří a pro mě a myslím i pro kolegy je to zase důkaz toho, jak je v 18. století v českých zemích, třeba v řádech a zejména v řádech, vyrůstaly osobnosti, které vytvářely takovéto podhoubí, ze kterého pak vyrůstaly ty obrovské osobnosti. Změnil se váš pohled na interpretaci během těch 25 let? Změnilo se to nějak? Částečně v tom, že zpočátku, když jsme studovali tu hudbu, tak samozřejmě člověk se snažil jaksi dodržovat nějaká pravidla, která vyčetl nebo získal od někud v traktátech, jak tu hudbu interpretovat, ale samozřejmě, že později převládlo to, že na jedné straně tohle člověk musí všecko znát, ale jde o živé muzicírování, o to, aby ta hudba byla živá. Lednicko-Valtický hudební festival se stal pevnou součástí kulturního života města. Starosta Valtic ocenil přínos festivalu nejen pro rozvoj kultury, ale i pro propagaci města jako významného centra hudby a historie. Jste hrdý na to, že se koná tolik koncertů ve Valticích v rámci LVHF? No samozřejmě, co jiného mi zbývá, protože takový perfektní projekt, který vytvořil pan Partika s manželkou, tak to je něco neskutečného, co se podařilo během těch 10 let. Přináší do Lednicko-Valtického areálu spoustu nových
turistů, lidí, kteří během koncertu, ať už tady pobývají, nebo se určitě do jako Valtic a i do Lednice vrací. Využíváte Lednicko-Valtický hudební festival právě třeba k propagaci města, propagaci turismu? Tak aniž bychom se domlouvali na skladbě otázek, tak jste se trefila do černého, protože včera jsem tady měl na návštěvě honorárního konzula Rakouské republiky, měli tady 33 starostů z Rakouska a právě i o tomto projektu Lednicko-Valtickém hudebním festivalu jsem se zmínil, že ve Valticích probíhá. Hudba spojila minulost s přítomností, klášter s městem, umělce s posluchači. V chrámu svatého Augustina zůstalo ticho, které ještě dlouho znělo v duších všech, kdo se přišli zaposlouchat. Lednicko-Valtický hudební festival propojuje i hranice a přivádí do regionu rostoucí počet zahraničních hostů a stává se místem, kde se kultura stává společným jazykem.